mladý, stejně pro ruský lidi, mladým to je jedno, ještě hrál podle pravidel, jo, že se vzkakaj. Tak jdem na to. Zdar, tady Starojda, vítám u dalšího videa. Já nevím, co s tím světlem, no, ale tak prostě nějak mě napůl uvidíte, napůl neuvidíte. Já jsem ty o video napřed, ale to je jedno, to řeknu až po intru. Takže dneska to je o těch pirátech, jak chodí na ruskou ambasádu a proč to vlastně tak nevadí a tak. Jo, tak jdem na to. Takže jak jsem říkal, jsem o video napřed, protože už mám natočený to o těch knížkách, který jsem si říkal, že mi já nevydám, nakonec ho vydám, ještě něco jen zkontroluju. Takže tohle bude asi v sobotu, uvidíme. A já už jsem přes den měl chuť se o tom pobavit, protože prostě teď je zase aféra s těma pirátama, s tím Pexou, jak byli na té ruské ambasádě a vyfotili se a na Twitter nebo na Facebook a byl u Veselevskýho, který ho tam prej ugriloval. Já jsem si ten rozhovor taky stáhnul a poslouchal jsem ho v autě a musel jsem zastavit, prostě si trochu dáhnout, protože jsem to usínal, tak jsem si to nechal jako, že u toho trochu si pospím, takže jsem půlku jako přeslech, jo. Ale rozhodně ten uhlíř poskytal víc ohledně toho Foldiny. No to je jedno. A já chci mluvit o tom, proč vlastně mě osobně to nevadí, že ty piráti, že ten Pexa byl za těma rusákama a proč si myslím, že to jakoby, proč to tak jako vibruje a proč to vlastně nevadí a tak, jo. Že to je ten nový směr politiky. Četl jsem i komentář od Lipolda na aktuálně.cz, který to komentoval docela ještě jako v pohodě, tak jako objektivně, že zase tak do těch pirátů nešel, ale varoval před tím, aby prostě jakoby nepodcenili Zemana a tyhle ty hrozby všechny a tak, a rusáky. Tak tím možná začnu. Když už jsem to nakonec, protože já mám nějaký 4 věci připravený, jak snad to nějak vzpomenu všechno. A za chvilku jsem doma, musím být rychle, takže to bude snad krátký video, takže jdeme na to. On tam mimo jiný psal, že teda ty, že ať se rase řídí tu svoji pragmatickou politiku a že makaj a jakože dobrý a že měli důvody, proč tam jít, ale že nemají podcenit právě tyhle ty, jakoby, tyhle ty věci, takový ty dlouhodobější, hlubší, jako je právě ten Okamura a takový nic se spere, nic nemají, ale ten Zeman a ty Rusáci a tak, jo. A já tomu chci říct to, že přece oni ty piráti, oni nejsou blbí, oni slyší to, o čem se všechno mluví. A říkal to i ten Pexa, já můžu mít s Rusákama plný problémů, ale tady s nima potřebuji něco řešit, jo. Takže proto za nima jdu, jo. Oni nejsou blbí, oni prostě to vědějí. A potom mě si dávají na to pozor, ale nastavují si nějaký hranice. A neřekl bych, že jsou až zas tak naivní, aby prostě tak dlouho šlapali kolem té temné strany, kolem té temné strany síly, aby je polapila prostě. To si myslím, že ne, a měli by to hlídat i právě novináři a tak. Takže to si myslím, že je v pohodě. Tak. Pak jsem chtěl říct, proč teda se všichni kolem toho tak vztekají, jo? Nebo hodně lidí se kolem toho vzteká, i ten Rummels to tak jako kritizoval a hodně se to jako komentuje, že prostě jsou jako blbí a že se paktou s těma rusákama. Já si myslím, že se dost lidí vzteká i kvůli tomu, že z takový jako závisti nebo tak, protože prostě dneska ta doba a ta politika je takhle překroucená, že tyhle ty principy a tyhle ty ideje a jakoby kritika i třeba toho těch rusáků a tak, že není moc tak jako není tak jako populární úplně, jo. Takže vlastně piráti jdou spíš na té vlně tý pro, no a ne, ani ne pro ruský, ale prostě oni hrajou tuhle pragmatickou notu a jdou tam na tu na to velvyslanectví a lidi je furt budou volit a budou jim fandit, když to někoho asi naštve, co volají piráty. Jo, ale ono jim to vlastně zafunguje a nakonec stejně z toho vyjdou, že makaj a tak, jo, takže vlastně jakoby taková trošku jakoby závis, že oni tohle vlastně můžou dělat, já to dělat nemůžu, by řekl třeba ten Rummel, protože já jsem byl vždycky jak zásadový, tak kdybych teďka nebyl, tak bych se strapnil, já už jako nemůžu a oni můžou a tak jsou ty mladí a můžou být ještě jak naivní a tak, že to je jakoby možná tahle linka. Strašně zásadní je, to jsem přesvícený, že jako jsem to spoloviční, taky nahodno. Zásadní je, jak se prostě na to budou tvářit ty voliči těch pirátů. Jo. Já se teď považuji za voliče pirátů, protože kdyby teď byly volby, tak bych je volil, jo, a mě to nevadí. Takže prostě pokud na to někdo nadává, tak ať si zamyslí, tak zase spíš jde o to, jestli to vadí těm, co volají ty piráti. Takže pokud se někdo v komentářích tady, tak mi napište, jo, hele, volím piráty, volil jsem, ale kvůli tomu nebudu, nebo nevadí mi to a tak. Ale jdem dál. Další věc, co chci říct, je to, že mladý. Jo, dobře. Další věc je, to je hraní podle pravidel, jo? Protože to přeci říkal ten Pexa. Já jsem potřeboval s tím velvyslancem něco řešit, možná to byla trošku výmluva,
jo, nebo tak, ale asi fakt zřejmě jo, asi kromě toho jídla, že tam fotěj, jo, to budu muset rozpolit to video a stříhat, protože teď jdu ve stínu zase, no. Že tam chtěl řešit ty ruský piráty a něco takovýho. A to je prostě takový pravidlo, který já jsem se naučil i sám pro sebe, že když chci hrát nějakou hru, tak musím prostě přistoupit na ty pravidla. To je třeba jak s investicema, jako finančníma, nebo nějaký ten finančnický svět celý, jo. A peníze a tohle a investiční fondy a pojištění a tohle. Jo, že když třeba chcete někam investovat, tak vy můžete úplně tu, tím opovrhovat a říkat si, finanční systém to prostě je stejně zmanipulovaný, je to, stojí to na vodě, protože kdyby přišla válka, tak se celý finanční systém rozpadne, kdyby najednou celo se to je přestala fungovat elektřina, tak taky finanční systém padá, protože to je všechno v počítačích a je to taková chiméra, jo. Takže můžu to takhle odmítat a já si tohle i částečně myslím. Ale když už teda si řeknu, tak, že chci teda třeba takhle někde investovat, nebo jakoby se toho nějak účastnit, tak tu chvíli musím hrát plně podle těch pravidel, abych jako z toho vytěžil nejvíc. Jo, když budu jakoby skeptický k tomhle finančnímu světu a k investicím, tak mě to nebude fungovat, protože prostě nebudu to využívat naplno. Jo. Tak stejně tak prostě, když teda chtějí ty piráti, ten Pexa, když chce jakoby řešit něco s těma rusákama, tak musí hrát podle těch pravidel a jít prostě na tu ambasádu. No. Protože jinak by to prostě nefungovalo. Takže tohle je zase takový pragmatický rys, jak tomu se dostal na konci, pragmatismus. Že prostě se tomu nedivím, no. Další věc je, že mladý, tak ty mladý asi, to jim taky vyčítal ten Lipold a tak, že oni jsou prostě mladý, jo, ty piráti vesměs a nepamatuju si tu dobu toho, tý totality tady, nebo toho socialismu a tý příchylnosti k tomu Rusku a že ten Rusák je prostě takový zákeřný a že chce všechno pro sebe a nevím co všechno. A že oni si to jako nepamatujou, tak prostě by měli poslouchat asi nás starší, aby jsme jim to řekli nebo tak, nepocítili to a z toho vypramení ta jejich naivita a tak. Ale tohle je podle mě nějaký duchovcovský stěžování, protože já jsem teda taky tenhle takhle mladší. A i když tu historii relativně jako znám a cítím to a taky nejsem proruskej, tak prostě zas tak mě to jako nebálí. To je takový už ten přes tu jednu generaci, že jsem to sám nezažil přímo. Jediné, co si pamatuju, že jsem, že když někdo řekl soudržkou učitelkou ve školce, tak dostal prostě pohlavek nebo něco. Jo. A Husáka na zdi si pamatuju. A to je tak všechno. Tak prostě mě to zase tak nezasáhlo, takže už nemám tu přímou zkušenost a proto to tak neprožívám. A proto můžu jít na tu ruskou ambasádu, nebo ty práci tam můžou být, protože prostě to není nepřekročitelná hranice. Oni to vědějí, ale prostě můžou to dovolit si řešit racionálně, chladnokrevně, pragmaticky a tak, jo. Takže tohle kritizovat mě přijde takový bezubý, jo, protože prostě hold za to tam generace mladá nemůže, jo. A stejně tak, jakože to můžou dělat ty práti, tak stejně tak to podle mě nebude vadit valný většině těch jejich voličů, který jsou dost často teda mladí lidi, protože prostě taky spíš ocenějí to makání a pragmatismus, než to, že teda jako stojí na nějakých, jako dbají na nějaký principy, který prostě dodržovat principy. Člověk může, když jako jdou přímo z něj, jo, když to sám jakoby nějak naplno prožívá, takovýhle principy a hodnoty jsou jediný smysluplný. Ale mít nějaký hodnoty jako adoptovaný, že mi někdo řekne, hele, neměl bys mít rád rusáky, tak to je prostě, to jako nebude úplně fungovat. Jo. Takhle to třeba cítím já. Jo. Ale jakoby, že tu poučování si z historie a tak a mít se na pozoru, to jako vnímám, to už je taková jakoby hodnota, kterou spíš s tím má přeneseně z toho, jak přenese na to Rusko. Ale mnohý člověk to ani nemusí mít ani takhle. No a poslední věc, co ještě k tomu, jo, bude kratoučí, paráda. Že prostě, jak jsem to řekl na začátku, on prostě dneska jakoby ten proruský postoj, on je jako docela, jako se začíná rozvíjet, jo, i když to je trochu smutný, ale prostě přines to sem, jak, já nevím, ten Klaus Zeman prostě, já nevím, polovička těch voličů, těch 51%, co bylo Zemana, tak prostě nebudou mít úplně negativní vztah k tomu Rusku, jo. Takže prostě to je obrovská skupina lidí. A nemusí to být nějaký rusofilové a foldinové a tak, ale stačí, když to budou lidi, kteří zastávají takový to, že mám jakoby se bavit jak s Rusákama, tak s Američanama. A že jak Rusáci dělají propagandu, tak Američani dělají propagandu. Jo, že prostě jakoby se těch Rusů neštítit. Jo, to jsem chtěl ještě říct, jo. Tak to můžu říct. Že prostě, jo, když ty Rusáky budou ignorovat, tak oni nezmizejí.
jak se říká, když ti někdo otravuje, ignoruj ho, jo. Nebo jak třeba Dušek říká, že pokud chcem sebrat politikům tu jejich moc nad náma, tak je musíme přestat řešit a ignorovat, otočit se k ním zády a oni žijou jen z té naší pozornosti, což je strašně krásný koncept a taky jako to se mi strašně líbí. Ale tohle by museli dělat pak všichni. A když prostě půlka lidí nebo prostě spousta lidí a politiků prostě se s těma rusákama baví, tak i když já se s nima bavit nebudu, tak oni tady furt budou, jo. Takže to. Takže proto se s nima bavit dá, z toho pragmatického hlediska. A proto to i spoustě lidem nebude vadit, protože prostě oni chtějí, aby jsme se s nima bavili, protože to prostě má nějaký smysl, jo. Takže tak. Takže já se určitě těm pirátům nedivím. Stejně jak jsem psal osobní Facebook, že si nevzali toho Rumla nakonec, tak se jim ani nedivím v tomhletom. Jediný, co byl teda ten jejich přešlap, a on hned o tom mluvil, že se teda fotili a byli až moc expresivní, měli být jakoby, že tam měli jít a neměli s tím machrovat, pak by se to dozvěděli nějaký novináři a oni by to mohli tak jako umíst trošku. Takhle to dělají ty ostatní politici. Jo, ono se jim říká, že by neměli být tak naivní a že by měli být jako, že by to měli být víc nějak jako taktický asi, nebo nevím, ale ta taktika by pak spočívala v tom, že to budou tak tuklat, jako no. Tak oni s tím ještě jak jako machrovali a tím se trošku jako strapnili a tak, no. Ale to hned jako vytáhli, že to byla jako chyba, tak to asi jo. Ale to, že tam byli a že si fakt reálně něco řešili, tak jako v pohodě. V tom DVTV jsem toho Pexu neposlouchal v kuse a znovu si to určitě nebudu, ale mluvil jako prostě docela k věci, aspoň ten začátek jako ve smyslu, že se i dobře vyjadřoval, no, i když tam pak plácal jako ty počty těch diplomatů a tak, no, prostě prej ho ten Veselovský griloval, tak jako jo, no. Ale prostě, já bych jim to nebral, ať se ukážou, no, a jestli jsou trošku naivní, tak to mě taky nevadí, jo, protože ta naivita, zas, ty ostatní jsou strašně už zase jako nenaivní a jsou prostě už takový, jakoby, dinosauři, jo. Tak prostě opak tohodle a to mládí je prostě naivní a takovýhle her, takhle ta jiskra v očích, jak vadí Pavlu Novákovi a tak, tak to tam mají, no. To je právě super a to spoustě lidí imponuje. Takže stejně jako s Foldinou, uvidíme, co to udělá s těma pirátama. Jo, a já si myslím, že jim to vůbec neuškodí, že pár lidí to naštve. A naopak, když jim budou všichni nadávat, tak ty, co těm pirátům fandějí, tak se ještě utvrdějí v tom, že ty piráti jsou dobrý, protože zase se postaví na jejich stranu, aby je bránili něco, jak spousta voličů Zemana brání Zemana, protože ty ostatní jsou proti němu. Tak prostě tím spíš jakoby budu já pro něj, tak to je to samý. Tak jo, už jsem skoro doma. Napište mi, co si o tom myslíte, co ty piráti zase provedli. Pokud se vám video líbilo, tak hoďte like. Video bylo naspeedovaný energy drinkem, protože jsem zase usínal a nemohl jsem zastavit, tak jsem si dal energy drink a docela to cítím. Takže dobrý. Takže like. A pokud jste u mě poprvé, to už jsem toho neříkal, tak se mrkněte na moje další videa, politiku docela točím, ale točím i další věci a o rodině a o stravování a různě nějaký názorovky. Takže pokud se vám to bude líbit, tak hoďte odběr a uvidíme se u dalšího videa, který možná bude nějaký víkendový, nějaký vlogísek. Tak, čau. Feel the jungle vibe, baby. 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 Jungle vibe, baby. Feel the jungle vibe, baby.